Ясненечко, попади синевичко, уделай усену круг, а все ока не мокну, до кола си се седем, попчеем си красный день. Пекне си го кушать. Так, выборне, посадиме се. Женьте ми. Co za zvířátka? Jsme si dneska ráno vyráběli. Ježečky. Ježečky. A kde ty ježečky máme? Tam. Tak pro ně běžte a dáme si je tady do kroužku, jo? Jo. Každej švůn. Každej švůn. Dělali jsme tak. Jedna. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Tak, ukažte, kolik je pět. Výborně, takže máme pět ježečků. A aby se jim hezky spinkalo, aby se jim hezky odpočívalo, tak jim zkusíme říct tu básničku, kterou jsme si učili. Vzpomínáte si? Jo, tak je žatý od hlavy až pod paty. Pak se schoulí do listí. Pozor, děti, ježek. Výborně, tak ještě jednou pro ty ježičky. Ježek ten je ježatý, od hlavy až po paty. Pak se schoulí do listí. Pozor, děti, ježek. Výborně.